Dobrý den, dámy a pánové, já se jmenuji Zdislav Pavlas a dneska se podíváme na další takové návodové video, jak se orientovat ve virtuální kanceláři a co dělat vlastně s takzvanými tikony. Takže pojďme na to. Zaregistrujeme se a hned první stránka, která nám vyskočí, tak to je vlastně dashboard. Pojďme ze zhora, tady si můžete přepnout na jazyky, na jazykové mutace, které už fungují. Pro ty, kteří se neorientují anglicky, tak si můžou klidně přepnout i tady jazyk na češtinu, ale zajišťuje to vlastně Google překladač a není to úplně ideální, jo? Takže já bych byl proto, aby jsme si to ukazovali v angličtině, takže nebudeme vybírat nic. Tak, tady vidíte vlastně, jaký balíček máte koupený. Tady si můžete dát svoji ikonku, pokud zmačknete váš nick, tak vás to přesměruje do vašeho profilu. A nebo to můžete použít tady tenhle ten boční panel, kde se můžete taky dostat do profilu. Když se podíváme, tady utíká nějaký čas. Mě nedávno volal jeden klučina a říkal mi, že mu chtějí zrušit účet, že už mu tam běží odpočet. Takže opravdu to není to, že by vám chtěli zrušit účet, není to žádný odpočet toho, že vám ho zruší, ale je to, za jak dlouho vám vyplatí peníze. Takže v OneCoinu se vyplacejí peníze každý týden a tohle je odpočet času, kdy bude uzavřené vlastně zúčtovací období. To zúčtovací období končí vždycky ve 24:00 v neděli. Druhý den v pondělí ve 14 hodin vám budou připsané peníze, pokud samozřejmě na ně máte nárok. Ano? Takže OneCoin vyplácí každé pondělí ve 14:00. Další věc, co bych chtěl říct, nelekejte se, když někoho zaregistrujete, on zaplatí z karty a tady se vám vlastně nic neobjeví. Je to v pořádku, zase OneCoin účtuje i veškeré platby, vždycky druhý den po 14. hodině vám to tam naskočí. Ale pojďme po pořadě. Takže tady vidíte total OneCoins, čili celkově OneCoins, kolik máte. Takže v případě, že už budete mít vydolované nějaké OneCoins, tak tady se vám bude ukazovat číslo, kolik těchto OneCoins vlastníte. Jakým způsobem udělat, abyste dolovali ty OneCoiny, to vám dneska ukážu. Tady máte vlastně tokeny. Ty tokeny nebo taky vlastně žetony, můžete s nimi dělat dvě věci. Jedna věc, můžete je nakupovat, můžete je prodávat a druhá věc je můžete dát do těžby a proměňovat je vlastně za coiny. Co si myslím, že je asi zajímavější. Já jsem dneska nahrával takovou prezentaci marketingu, takže pokud ji zhlédnete, tak uvidíte proč. Jo, určitě na těch coinech bude vydělat daleko víc, než třeba na těch tokenech. I když na těch tokenech se dá vydělat taky celkem hodně zajímavé peníze. Další ukazatel je tady nějaké gold account, tak je to ukazatel, kolik vlastníte Aurum Gold mincí, co jsou vlastně, je to virtuální měna, která je krytá zlatem. Jo, je to celkem sranda, protože vlastně dneska euro, dolar ani koruna nejsou už kryty zlatem. Tady máme první virtuální měnu, která je opravdu kryta zlatem a každá mince má hodnotu 1 mg zlata. To zlato fyzicky existuje a je uloženo v bance, v dubajské bance. Tady je vaše pozice v kariéře, tak vidíte, tady ještě není nic, takže nemám ještě žádnou pozici. Opět ty pozice v kariéře je to v tom videu, které jsem dneska nahrál a které budete mít rovněž k dispozici. Cash account, čili hotovost, kolik máte vlastně hotově. Tyto peníze můžete si nechat převést na účet. Z mé zkušenosti nechal jsem si převést 500 euro. Během 4 dnů jsem ty penízky měl na účtu, takže super funguje to.
Můžete si za to dokoupit tokeny, můžete s těma penězma dělat cokoliv, co budete chtít. Tady je takzvaný mandatory account, to je taková vnitřní peněženka, protože z každé provize, kterou obdržíte, tak 60% vám jde do cash a 40% vám jde do takzvané té vnitřní peněženky, do toho mandatory account. Takže z té vnitřní peněženky si budete moct dokupovat tokeny a možná si z té vnitřní peněženky budete moct ještě dokupovat příhozy na drážbu. Ale to nemáme ještě potvrzeno, takže čekám na potvrzení. Jestliže to půjde, pán Bůh zaplať za to, bude to super. Takže dále tady máme One Life Points. Co to je ten One Life Points? Je to velice zajímavá věc. Pardon, já jsem nějaký, nevím, jestli nějaká alergie nebo něco. Je to velice zajímavá věc, jo. Řídí se to dvěma ukazateli. To znamená, kolik lidí bylo zaregistrováno po vás, nemusí to být ve vaší síti, kolik lidí bylo zaregistrováno po vás v OneCoinu a v Konigu. To je jeden ukazatel. A druhý ukazatel, kolik lidí jste vy dovedli. Samozřejmě placení. Jo? A čím víc lidí bylo pod váma zaregistrováno a čím víc lidí jste dovedli, tak tím více dostáváte denně těchto One Life Pointsů. Maximálně můžete za měsíc dostat 39 000 One Life Points. A tyto One Life Points můžete potom vyměnit za různé dárečky, za dovolené a tak dále. Je to s doplatkem, bez doplatku. Vždycky, teď nevím ale kdy, se přiznám, ale firma nám to tady na dashboard ukáže, za co si to všechno můžeme potom vyměnit, až tam budeme mít dostatečně těch One Life Pointsů nazbíraných. Takže je to hodně zajímavé, abych to přirovnal, možná jak bylo v Conligus, měl by ten e-shop, takže to je vlastně něco podobného. Další ukazatel je, kolik lidí jste zasponzorovali, tak vidíte, že já tady mám 114, a kolik lidí nezaplatilo. Takže podívejte se, 79 lidí čeká na zaplacení. Zde vidíte vlastně týdenní výdělek, jo? Čili kolik jste vydělali týdně. Tady vidíte levá strana, jaký má obrat, pravá strana, jaký má obrat. Z té placení vždycky z té slabší strany, jo? A tady je vlastně, kolik jste vydělali celkově. Jo? Kolik jste už vydělali celkově. Tady tenhle ten ukazatel, to je spíš taková sranda, je to taková hra, či můžete si tam kliknout, můžete si to zkusit zahrát tu hru, jo? Když tak to můžu ukázat, je to opravdu spíš taková sranda, nicméně prvních 10, lidé, kteří jsou v první desítce, tak můžou získat vlastně zdarma nějaké tokeny. No, takže si tam spustíme hru, vidíte, a teď prostě normálně chodíte s panáčkem a sbíráte. Jo, a teď vás to euro nebo ten dolar, které tam chodí, nesmí prostě zasáhnout, protože když vás zasáhne, tak jste skončili. Takže pojďme zpátky na dashboard. Tak. A já jsem vám slíbil, že vám dneska ještě ukážu v tomhletom krátkém videu, jakým způsobem můžete pracovat vlastně s těma tokeny. Takže pojďme se na to podívat. Takže vidíte, že tady můžete si nakupovat z toho mandatory account, jo, ty tokeny, ale já si sjedu sem na cash account a dám si tady vlastně buy tokens, čiže chci koupit tokeny. Tak. A podívejte se na to, jak to nádherně leze, čili už 41%, jo, to je vlastně jak kdyby, že už taková nějaká horečka pomalu. A podívejte se, jak nám to od včera bylo 0,159, dneska je 0,164,
takže brzy bude 0,2 a potom dojde k takzvanému splitu, kdy vlastně se vám ty tokeny, které máte, zdvojnásobí, ale cena tokenu spadne na 0,10. Je to důležité proto, protože pokud vstoupíme na burzu a byla by jakoby vysoká cena, tak by ti lidé ty mince moc nekupovali, takže my potřebujeme, aby ty mince byly dole, tak proto se to takovým způsobem dělí. Takže, jak se kupují tokeny, to jsem vám už ukazoval, zmačknete tady BITS, napíšete si, kolik chcete koupit tokenů, takže dejme tomu, minimum je 50, tak dáme 100, jo. Tady vám to hned vypočítá, že to je 16,40 eur. Dáte tady vlastně transakční heslo. V prvním videu jsme si ukazovali, jakým způsobem to transakční heslo si máte zajistit. No a dáte place order. Když dáte place order, tak oni mají až 48 hodin na to, aby vám ty tokeny prodali. No a pokud jako ten token jde rychle nahoru a vy tam nabízíte cenu třeba jaká je teďkom 0,164, tak se může stát, že vlastně nekoupíte. Jo? Takže můžete tam nastavit ještě jednou, čili market, anebo si můžete nastavit limit, za kolik to chcete koupit ty tokeny. Jo? To znamená, že to koupíte i za víc. Jo? Je to prostě na vás. Tím způsobem můžete opravdu vydělat celkem zajímavé peníze. Zase díval jsem se, nebo tak, jak jsem dneska nahrával to video, které je o marketingu, jsou tam oficiální materiály, tak je tam hodně zajímavá věc, kdy oni ukazují, kolik si tímhletím způsobem můžete vydělat, tuším, za 6 měsíců. A nejsou to vůbec malé peníze. Já vám to potom ještě ukážu, ale pojďme se teď podívat, jakým způsobem ty tokeny můžete dát, aby se vám dolovaly z těch tokenů vlastně ty coiny. Tak, jo, zmačknete si mining a teď tady napíšete, kolik vidíte, mi tam skočilo 6000, protože 6000 těch tokenů jsem si už dal do těžby. A teďkom pozor, pokud je tam budete dávat jenom tak nahodile, tak oni už se mi teď těží a za 6 tokenů získám 1 OneCoin. Pokud si tam ale dáte automaticky, to znamená, že automaticky se vám tam bude stahovat až 60 000 tokenů a bude se těžit, ano, si to odpojím, tak budete mít za 5 tokenů 1 OneCoin. Takže pokud to nebude automaticky, budete to tam dávat nahodile, tak to je vlastně za 6 tokenů 1 OneCoin, pokud to dáte automaticky, takže nebudete obchodovat vlastně na té vnitřní burze, jo, tady na té, teď se podíváme na to, tak budete mít vlastně za 5 tokenů 1 OneCoin. Záleží na vás, jakým způsobem to budete dělat, ale jak říkám, už si můžete dát vlastně, už můžete začít pomalu obchodovat. Další věci, kterou bych vám chtěl dneska ukázat, je, abyste se podívali na DAVline. A je tam jedna opravdu fantastická prezentace, kterou budu mít v brzké době v češtině, čili je to tady tato OneCoin Official N. Jo. A podíváme se na ní, jo, protože ona je opravdu bomba. Je tam úplně všecko vysvětlené. Jo, je tam vlastně od vzniku OneCoinu Bitcoin, jo, je tam vysvětlený ten algoritmus, je tam vysvětleno, jak oni to dělají. Jo. Teď třeba proč už se nevyplácí dolovat na svém počítači, jo, proč, podívejte se, to jsou takzvané vlastně farmy na dolování Bitcoinu a vlastně OneCoin má taky svoji farmu, takže my nemusíme ničit svoje počítače, ale prostě ty tokeny dáme
do OneCoinu a oni nám prostě dolujou ty OneCoiny. Jo, je tu hodně zajímavých věcí. Tohle je majitelka OneCoinu, doktorka Ruja Ignatová. Je to velice chytrá ženská. Dělala strašně hodně věcí, dělala v obrovských právnických kancelářích. Jo, můžete si to ověřit, pro koho všecko dělala. Sberbank, Unicredit, Allianz, Raiffeisenbank. Jo, jde to ověřit, prostě tady má certifikáty a ona tohleto všecko vymyslela. Dokonce je majitelkou platebního systému OnePay, s kterým spolupracuje China Bank, spolupracuje s OnePayem Visa i Mastercard. Jo, to vám taky můžu ukázat, abyste se mohli zaregistrovat do OnePay a potom můžete okamžitě vlastně svoje výplaty vybírat kartou po celém světě. Co jsem vám chtěl ukázat, jo? To bude všecko přeložené, ti, kteří umí anglicky, podívejte se na to, já si myslím, že si vám úplně otevřou oči, že budete nadšení, ale chci vám ukázat tenhle ten marketingový plán, už máte vlastně v češtině, budu ho dneska posílat, čili tady je třeba vývoj OneCoinu, předběžný vývoj OneCoinu, když vstoupíme na burzu. Takže ty první dny, měsíce, jo, tak, nebo spíš dny, tak to bude půl eura za jeden OneCoin, ale předpoklad za jeden rok, že bychom se mohli dostat až na 5 euro, jo, což je úplně fantastické. Jo, když si to spočítáte, že budete mít třeba 10 000 OneCoinů, nebo i víc, tak to jsou opravdu se z vás stanou milionáři. Ale tady je předpokládaný vývoj v průběhu 3 let, jo. Takže takový ten pesimistický je 50 a ten optimistický 100 euro za jeden OneCoin. Tak si to představte, jo. No a tady jsou vlastně strategie, jo. 3 strategie. Je taková rychlá strategie, dlouhodobá strategie a vyvážená strategie. U té rychlé strategie je to strategie na 4 až 5 měsíců, to znamená, potřebujete rychle peníze, takže vlastně nakupujete a prodáváte, jo, ty kony na té vnitřní burze. No a podívejte se na ty, jo, u balíčku Tycoon, tak podívejte se předpokládané zisky. U pro traderů si myslím, že to vůbec není špatné, jo. U té dlouhodobé strategie, kdy vlastně to dáte ty Tycoony do dolování, jo, tak ty zisky jsou úplně, bych řekl, brutální, jo. Ta dlouhodobá strategie je na 8 až 24 měsíců. Je to úplně fantastické. No a tady je balancovaná strategie, vyvážená strategie, čili jednak kupujete, prodáváte ty Tycoony na té vnitřní burze. Prosím vás, chci jenom říct, jako my ještě nejsme na burze, jo? Čili my jsme tak trošičku spekulujeme, jo? Hodně spekulujeme, abyste někomu neříkali, že jsme na burze. Nejsme, my budeme na burze 3. a 4. měsíc příštího roku, jo? Takže proto říkám vnitřní burza, které se můžou zúčastnit pouze vlastně členové OneCoinu, ale i na tom už můžeme vydělat velké peníze. Je to fantastická prezentace, určitě se na to podívejte. Ti, kteří umí anglicky, mají výhodu, ti, kteří neumí, musí počkat, ta prezentace se teď tlumočí, takže opravdu myslím si, že v pondělí asi nejpozději budeme mít k dispozici. Co bych vám ještě ukázal? Takže pojďme se vrátit na ten dashboard. Upgrade. Pojďme se podívat na upgrade balíčku, jo. Takže klikněte si na upgrade. A tady vidíte, lidé se mě taky ptají, kolik stojí ten upgrade. Dobře, já jsem třeba trader a teď si chci upgradeovat na vyšší balíček za 1000 euro. Takže doplatím jenom 500? Ne, nedoplatíte 500, musíte zaplatit celý 1000 euro. Je to z toho důvodu, že vlastně tam dostáváte těch 1000 tokenů, 500 aurum gold mincí a 1000 BV point, takže prostě se vám jich vyplácí provize v plné částce. Takže každý upgrade vás bude stát vlastně tady 1003 a tady dokonce 5000 euro. Proto je lepší, když někdo začíná, má ty peníze, samozřejmě, že to není dostupné každému, tak aby si hned koupil toho Tycoona,
protože vlastně má okamžitě všecko, ale hlavně má i dostup do takzvané One Academy, pojďme se tam podívat, kde vás učí krok za krokem, co máte dělat, jakým způsobem to máte dělat a dokonce tu jsou i testy, že si spustíte test a teď za určitý čas musíte odpovídat na otázky. Pokud to nezvládnete, tak oni vás to nepustí jakoby dál, jo, do toho druhého levelu, 3., 4., 5. A opravdu pokud to zvládnete, tak jste prakticky, by se dalo říct, kvalifikovaný trader na burze. Čili je tady všechno perfektně vysvětleno. My už pracujeme velice usilovně na tom, aby to bylo v češtině. Nebude to teda česky mluvit ty videa, budou tam titulky, ale já si myslím, že to postačí. Dámy a pánové, já se snažím, aby ty videa nebyly delší jak 10 minut. Bojím, že tohleto video už bude delší 10 minut. Takže když tak mi píšte otázky, klidně mi napište otázky, není problém. Píšte mi na Facebook konligus.cz/sk a já se budu těma otázkama zabývat a v dalších videích to budeme rozebírat, jo, protože samozřejmě čím dřív začneme, tím lépe pro nás všechny budeme všichni vydělávat. Takže já vám děkuju moc za pozornost, mějte se krásně a ahoj.